Já bych začal, děkuju. Já jsem hrozně rád, že jsme se tady jako sešli, protože si přesně proto myslím, že od toho ty konference jsou, aby jsme hledali, co nás spojuje a uznávali, co nás rozděluje. A jenom bych chtěl dodat, doufám, že jste to tak nepochopili, pokud ano, tak jsem to špatně vysvětlil, ale jak kolegyně zmiňovala, že radíme lidem, aby běhali přes špičky, to mělo být jako jedna z možností modulace zátěže toho kloubu při tom, když ta aktuální bolest se tam nachází. Ne jako jednotlivá rada všichni hned teď běhejte přes špičky. Tak to bych chtěl doplnit. Za druhé, že ta biomechanika stále může být jedním z faktorů, ale není asi tak silný faktor, jak jsme si mysleli. A leč nemám teda 20-letou praxi, tak ty informace, z kterých jsem vycházel, tak jsou z guidelines, které dělají mnohem chytřejší lidi, než jsem já, a z aktuálních studií z posledních let. Takže je to vlastně to nejvíc, co máme. Když se podíváme na hierarchii důkazů, tak na tom spodku té pyramidy máme nějakou kazuistiku, názor jednotlivce a na vršku máme právě randomizované kontrolované studie a systematické přehledy. Takže jenom abyste věděli, z čeho já jsem vycházel, ty zdroje samozřejmě v té prezentaci byly uvedeny. Jinak si myslím, že by to bylo na další diskuzi, na což tady nemáme čas, ale tady to jsem si jedno zapamatoval s tím kolenem. Samozřejmě většina těch věcí, co tu byla zmíněna, pracuji s atlety. A tohle jsou věci, které pomáhají tomu výkonu, například ta oscilace a tak dál, i tomu zatížení kolene, s tím, vším se pracuje. To určitě ano, s tím souhlasím, takže si myslím, že ve spoustě těch věcí se shodneme. A nicméně vycházel jsem z bolestivého stavu a z toho, že poslední právě systematický přehled, který hodnotil běžce, tak nám neříká, že technika běhu způsobuje zranění a dokonce žádná jakoby úplně ideální technika neexistuje. Podívejme se na Zátopka, s jakou technikou dokázal vyhrávat. Ale jak říkám, to je na další diskuzi, takže jenom takhle doplnění. Děkuju a předávám slovo někomu dalšímu.